Dobrý den, mé jméno je Radka Musilová, jsem ze spolku Zamenis a dnes bych vás ráda seznámila s výsledky projektu, na kterém jsme se v letošním roce podíleli. Jedná se o projekt s názvem Handmade Nature, který je přeshraniční a kromě německého Centra na ochranu přírody v Krušných horách se na něm za českou stranu podílí Podkrušnohorský zoopark Chomutov. My jsme v rámci tohoto projektu byli osloveni s možností spolupráce na mapování zmije obecné v Krušných horách a tento úkol jsme tedy realizovali v letošním roce. Nyní bych vás ráda seznámila s jeho výsledky. Jako první bych možná přizvala svého kolegu a předsedu spolku Zamenis, pana Janouška, který by vás seznámil s nějakými obecnými informacemi o zmiji. Nyní bych předala slovo svému kolegovi Karlovi Janouškovi. Tak já bych své kolegyni poděkoval za slovo a pojďme si teda představit v podstatě takového nejznámějšího evropského jedovatého hada, tím je zmije obecná, která, jak já vždycky rád vidím, už dávno obecná není. V podstatě dá se říct, že vztah k plazům nebo vůbec k hadům se v posledních desetiletích jakoby u veřejnosti dosti vylepšil, nicméně zmije obecná pořád má nad sebou takovou tu auru toho jedovatého hada a je třeba si říct, že zhruba tak 20 let nazpátek neznáme žádný smrtelný případ a proto je potřeba se dívat na tohle hada, že skutečně do přírody patří. Je to had, který se významně podílí v tom ekosystému a rozhodně neoplývá takovou velikostí, jak si třeba veřejnost myslí. Řekněme si, že to je had, který dorůstá v té maximální velikosti kolem 80 cm. A jako jeden z mála vůbec hadů, nebo respektive zmí evropských, je tam znát na první pohled, jestli se jedná o samce nebo samici, je to takzvaný pohlavní dimorfismus. No, charakteristickým znakem zmije obecné je tedy klasický klikatý pruh, neboli taková ta cikcak kresba na hřbetě. Ovšem u zcela černých jedinců může chybět. To jsou takzvané prostě barevné odchylky. Nám se vlastně při tom projektu, při tom monitoringu zmije obecné dokonce podařilo jednoho takového samce zastihnout, který tam potom je vidět i na těch obrázcích. Tak, pojďme si tedy říci něco o chování zmí. Je to koneckonců jediný had, který žije dokonce až za polárním kruhem, čili jedná se o plaza velmi otužilého a počátek její aktivity po hibernaci neboli přezimování spadají do března až začátek dubna, ale v teplých dnech se může objevit třeba i v únoru nebo v lednu. Jsou takové případy, kdy ji vidíme třeba v blízkosti ještě neroztálého sněhu. Je to jeden z hadů, který je také živorodý, obvykle má kolem těch 10, někde až 15 i více mláďat. V srpnu potom se tyto mláďata takzvaně živě rodí, neboli opouštějí vlastně takové blanité obaly a prakticky rovnou do zimování. U zmí taky jsem zapomněl říct, jsou známy takzvané rituální souboje, kdy se hadi tedy pouze spolu jakoby obtáčí, nekousají se, nepoužívají tedy ten jedový aparát. Co se týče ochrany, tak z převážné části zemí Evropské unie je již tento druh velmi chráněn, tedy zákonem. Dokonce v České republice je to druh, který je zařazen mezi kriticky ohrožené. Ohrožení v té krajině, to je samozřejmě velmi častá věc u jiných živočichů a to je ztráta biotopů. U té zmije je to přímo tedy intenzivní zemědělství, výstavba, turismus, doprava a samozřejmě také pronásledování lidmi, protože, jak jsem říkal, přestože tedy, jak si už celá řada lidí ví, že ta zmije by měla v přírodě jaksi zůstat, tak se najdou jedinci, kteří toho hada bez milosti třeba zabijou smrtí a tak dále.
Já se s vámi pro tuto chvíli loučím a ještě jednou předávám slovo své kolegyni Radce Musilové. Tak já bych vás nyní seznámila s výsledky našeho projektu. Tady na mapě před vámi vidíte to zájmové území. Je to tady území v těsném okolí vrchu Klínovce, takže tady i na tom leteckém snímku jsou krásně vidět ty sjezdovky. Je to území vlastně těsně při hranici s Německem a toto území má asi 1000 hektarů. Když se podíváme, vidíte ještě teda snímek z topografické mapy, kde vidíte, v blízkosti se nachází obce Božídar, Oberwiesenthal a Loučná pod Klínovcem. Pokud se podíváme na to zájmové území, tak vidíme, že to okolí Klínovce má jednu takovou zajímavost. Tam v tom místě se přesně láme Ústecký a Karlovarský kraj, takže část vlastně toho území spadá pod správu Ústeckého kraje, část pod správu Karlovarského kraje a v rámci toho Karlovarského kraje se tam ještě vlastně nachází na území působnosti 2 obcí, a to Božího Daru a Loučné. Je to území, které je teda velmi chladné, nachází se vůbec v těch nejchladnějších oblastech České republiky, které jsou charakterizované tedy jarem, které je dlouhé a chladné, krátké a chladné léto, zima je naopak dlouhá, vlhká, chladná a s dlouhou dobou trvání sněhové pokrývky. A bohužel to území jako jedno z mála v podstatě hor v České republice nepožívá žádné ochrany z hlediska velkoplošného zvláště chráněného území. Není to, ačkoliv to je již delší dobu zamýšleno a už se o tom i mluvilo, tak to stále není ani chráněnou krajinnou oblastí, ani národním parkem, což samozřejmě tu jeho pozici hodně znevýhodňuje, protože ta ochrana tomu území prostě chybí. Nicméně toto území je zahrnuto do sítě Natura 2000, která se skládá z evropsky významných lokalit a ptačích oblastí. A jak tady vidíme na tom obrázku, tak vlastně malá část toho území spadá pod tuto ochranu nebo s ní sousedí, ale jako celek to území zájmové chráněno není. My jsme v počátku výzkumu, to bylo v průběhu dubna v roce 2020, a jako první náš úkol byl vymezit ty vhodné lokality pro monitoring zmije, což v podstatě bylo trošku obtížné, protože ta zmije vyhledává taková otevřenější místa, ideálně rašeliniště, loučky, vyhýbá se vysloveně těm uzavřeným lesním porostům a to území tady v okolí toho Klínovce je poměrně lesnaté. Podařilo se nám tedy vymezit asi 10 míst, na která jsme pravidelně chodili a 10krát za rok je kontrolovali. Každá návštěva vždy trvala 45 minut. Přibližně. Tak a z našich výsledků bych možná shrnula tak, že za dobu těch několik měsíců, co jsme to území navštěvovali, jsme našli 29 zmí obecných, 14 samců, 14 samic a 1 mládě. A celkem z těch 10 lokalit, které jsme si dopředu teda vytyčili, tak ty pozitivní nálezy byly na 5 z nich. Takovým asi velkým zjištěním nebo zásadním zjištěním bylo objev jednoho zimoviště v ruinách takového starého statku nebo kravína, kde tedy byly ty hadi pozorování jak brzo na jaře, tak v podstatě v období na podzim před zimováním. Na jedné lokalitě jsme měli šanci pozorovat přímo námluvy, kdy se o jednu samici v tu chvíli zajímali až 3 samci a v podstatě měli jsme šanci to pozorovat. Dalším zajímavým nálezem byl nález jedince, který byl takzvaně melanický, to znamená úplně celý černý až na aretní štítky. Tato barevná odchylka se vyskytuje normálně i v České republice, nicméně pořád je to v podstatě vzácností najít takhle černou zmiji, na ní potom ten vlastně bez toho takového typického znamení, bez toho klikatého pruhu na zádech. Tak teď jenom k těm jednotlivým lokalitám. Mám tady obrázky k těm 5 místům, kde teda ta zmije obecná byla nalezena. První z nich to je v podstatě i to zimoviště. Pravděpodobně je to takové údolí potoka, kde se nachází různé ruiny, zítky, pozůstatky původního zemědělství,
Bohužel tato lokalita je teda velmi ohrožená, protože se nachází v blízkém okolí ski areálu Klínovce a v současné době tam probíhá masivní výstavba apartmánových domů, které jsou vlastně naplánovány i přes tuto lokalitu. A druhá lokalita, kde byly zaznamenáni hadí, je v okolí Rybníka, což dá se říct pro tu zmiji není až tak typické území, a dále je tam stará opuštěná sjezdovka, takový dá se říct světlý průsek v tom lesním ekosystému. Zde bylo teda během sezóny nalezeno několik zmí. V podstatě všichni hadi mají rádi v krajině takovou nějakou členitost, takže i v těch jakoby lučních porostech, pokud se třeba je stará cesta, která je limována stromy, zítkami, různými úkryty a keříčkovitou vegetací, tak je to místo, kde vlastně ty hady můžeme najít s nás, než té okolní louce v té okolní krajině. Některé z těch lokalit se teda nacházely, dá se říct, blízko obhospodařovaných zemědělských pozemků v okolí různých luk. Nicméně některé ty lokality jsme vytyčili i vlastně, dá se říct, uvnitř těch lesních celků. Jedná se o různé lesní loučky nebo rašeliniště. A tam jsme tady, musíme říct, že tam se teda ty hadi hledají výrazně hůř, protože tam chybí ty úkryty, pod kterými by se dali najít, ale nicméně během sezóny se nám podařilo nalézt hady i na této lokalitě. Jedna z takových těch nejvýznamnějších oblastí nebo z nejvýznamnějších biotopů se nachází přímo v okolí lyžařského areálu Klínovce, dá se říct přímo na konečné stanici jedné z těch lanovek. Tady v podstatě vidíte na obrázku i různé pozůstatky, různé nějaké staré zábrany, které asi lemovaly tu sjezdovku. A zde právě byla ta lokalita, kde jsme na jaře pozorovali několik samců usilujících o jednu samici. A zatímco ty samci se poté tedy rozlezly do volné krajiny nebo do okolní krajiny, tak ta samice tady vlastně ve větvích nebo při zemi, tam, kde při zemi toho velikého smrku vlastně zůstala a byla pravidelně pozorována až do léta, evidentně navíc gravidní. Nálezy zmijí, dá se říct, že zmije není až tak jednoduchý had na hledání, musí se vlastně chodit a pozorovat ve vhodném počasí. A i tak ta úspěšnost, dá se říct, není veliká. Je to samozřejmě způsobeno i tím, že těch zmijí v dnešní krajině mnohem méně, než tomu bylo třeba před několika desítkami let. Takže se nám určitě nepodařilo najít všechny ty zmije v tom daném oblasti, takže jsme využili i tzv. Nálezové databáze ochrany přírody, která sdružuje vlastně ověřené údaje o výskytu druhů. A ty naše nálezy jsme doplnili o nálezy z této databáze. Dá se říct, že v tom našem území nebo v jeho blízkém okolí k tomu můžeme přiřadit dalších jakoby 7 nálezů z posledních let, kde ta zmije byla pozorována. Kromě zmije, která samozřejmě byla zájmovým druhem pro tento projekt, jsme ale našli i mnoho dalších chráněných druhů. Z plazů můžeme zmínit třeba ještěrku živorodou, která je zcela běžná na těch rašeliništích. Našli jsme i užovku obojkovou, bohužel tedy zrovna přejetou na cyklostezce. Často jsme pozorovali i slepíše. A z rostlin jsme potom našli některé druhy orchidejí, anebo třeba prhu arniku, což je takový významný druh horských luk, dokonce je ve znaku chráněné krajinné oblasti Slavkovského lesa. Tak tady jenom v podstatě mapka, která shrnuje údaje jak naše, tak vlastně získané z té databáze. No a dostáváme se k ohrožení. Samozřejmě součástí toho projektu bylo nejen tedy zmapovat současný stav, ale zjistit také, co tu zmiji může potenciálně ohrožovat a jestli je možné učinit nějaká opatření, aby se ten populační trend, který tedy v posledních desetiletích stále klesá, mohl zmírnit nebo zlepšit. Musíme říct na rovinu, že v podstatě ta zmije dřív v
České republice byl ten její výskyt určitě širší, ale zhruba od 50. let v souvislosti s kolektivizací zemědělství došlo v té krajině k masivnímu prostě vysoušení, odvodnění a ta zmije v podstatě našla své útočiště v těch horských polohách až do nějakých třeba 20 let zpátky. Nicméně v současné době i ta horská krajina podléhá velkým tlakům, ať už turistice, rozvoji, výstavbě, tam jakoby stále frekventovanější doprava. A to jsou všechno věci, které samozřejmě té zmiji nesvědčí. Toto zájmové území se nachází vlastně přímo v okolí Klínovce a Klínovec jako nejvyšší vrchol vlastně Krušných hor je takový magnet pro veškeré turistické a sportovní aktivity. V současnosti je tam tedy ski areál, který má své plány, stále se rozšiřuje. Na vrcholu je plánována taková poměrně kontroverzní stavba, je to takzvaná stezka do korun stromů, kterou známe i z jiných částí České republiky. Rozvíjí se tam různé trail parky, plánovány jsou různé bobové dráhy, různá lanová centra, hřiště. A to je samozřejmě velký problém, protože tu zmiji to samozřejmě nejen ruší, mohou jí tyto aktivity i narušovat její pravidelné migrační trasy. A vlastně ta zvýšená turistika a doprava sebou nese negativní důsledky pro tu populaci. Přímo vlastně jedna ta lokalita je ohrožena výstavbou apartmánových domů, už v podstatě jsou tam ty parcely přesto rozkreslené, už je to vlastně území, už je dávno prostě nebo několik let za tímhle s tím účelem už jakoby připraveno, že tam dojde k výstavbě. Je to rozděleno do několika etap. Jednu tu etapu tu tady můžete vidět na obrázku, je to teda jako poměrně velká rozsáhlá výstavba a s tím samozřejmě souvisí i doprava materiálu, pohyb vlastně těžkých vozidel, o budoucím vlastně zátěži asi ani nemluvě. Takže to se nám zdá z těch ohrožení asi nejhorší. Tady potom vidíte důsledky dopravy, a to nejen tedy dopravy, autodopravy, ale i cyklistických trás. Vlastně ten Klínovec má silnici vedoucí až na vrchol, tím pádem se tam vlastně můžou turisté snadno dojet. V okolí se nachází velká parkoviště a v souvislosti s rozvojem těch apartmánových domů se ta doprava navíc ještě zvýší. Nezjistili jsme tady nějaké výrazné ovlivnění zemědělstvím, tedy v této lokalitě. To obhospodařování zemědělských těch pozemků bylo víceméně přiměřené, extenzivní, dochází tam ke kosení těch horských luk. Nikdy jsme nezaznamenali, že by to mělo na zemi nějaký výrazný negativní dopad. Nicméně i to zemědělství je potřeba, jedním z těch cílů je zachovat to stávající extenzivní zemědělství, protože z jiných lokalit v Krušných hor známe, že když je to zemědělství příliš intenzivní, příliš velká pastva nebo příliš častá pastva, tak to samozřejmě těm zemím nesvědčí. Ti plazi si v té krajině samozřejmě vyhledávají taková strukturní členitá místa, něco, co je v podstatě trošku odlišné od té okolní krajiny. Jako příklad tady vidíte takové ty různé pásy těch kamenných zídek. A ty je samozřejmě dobré v té krajině jednak zachovat a jednak vlastně pokud by to prostor a vlastnické poměry dovolily, tak je to jedním z takových snadných opatření, jak tu zemi podpořit. Pokud bychom měli tu ochranu druhu rozdělit na takzvanou pasivní, kdy v podstatě se jenom zakonzervuje stávající stav, a na ty opatření aktivní, kdy se vlastně přímo aktivně něco dělá na to její podporu, tak vlastně z hlediska těch pasivních opatření je asi nejdůležitější zachovat stávající vodní režim a zamezit nějakému vysoušení, zamezit tomu, aby ty nejcennější lokality teda byly zastavěny a zachovat ten stávající režim toho zemědělského hospodaření. Pokud je ta možnost, a ta zmije by si to určitě zasloužila, tak je potřeba dělat i nějaká opatření takzvaná aktivní. Jednak by bylo dobré, aby ty vlastníci věděli o přítomnosti toho chráněného druhu, aby s tím v podstatě tak nějak počítali, že se tam ta zmije vyskytuje. Ideální v některých lokalitách, protože přeci jenom ta zmije je druhem takových jakoby otevřenějších lokalit, tak je potřeba zajistit, aby tam nedošlo k sukcesi,
To znamená, čas od času je dobré tu lokalitu třeba ručně pokosit nebo vyřezat nějaký nálety stromků. Je možné samozřejmě pro tu zmij stavět jednoduché úkryty, takové různé zítky nebo hromady větví, kamení. A jedním z těch nejdůležitějších věcí v rámci ochrany té zmije je osvěta. Ať už je to třeba prostřednictvím různých informačních tabulí, přednášek, letáků, protože ta zmije, jak už tady bylo řečeno, přece jenom v rámci určité části veřejnosti jako jedovatý had požívá takového strachu. Takže je potřeba ty lidi toho strachu trochu zbavit. Tímto bych vám ráda poděkovala za pozornost a zároveň bych poděkovala za možnost účastnit se tohoto projektu. Domníváme se, že takových přeshraničních projektů by mělo být co nejvíc a samozřejmě té zmiji by měla být věnována větší pozornost.